Vyvrcholením cyrilometodějských oslav byla páteční dopolední slavnostní poutní mše svatá před bazilikou. Pozvaný na Velhrad byl také papež Benedikt. Jeho následovník František ale za sebe vyslal důstojnou náhradu svého blízkého spolupracovníka, chorvatského kardinála Josipa Bozaniče. Potěšením pro mnohé věřící a snad i odkaz k Cyrilu a Metoději byl fakt, že papežský legát odsloužil celou mši v češtině a připomněl tak vazby slovanských národů. Nejlepším příkladem pro nás je samotný život bratrů ze Soluně, kteří zanechali stopy v srdcích i dějinách národů. Výraznou měrou přispěli k nalezení kulturní identity a jejich učení nestrácí svěžest ani dnes. Slavnostní mše, kterou koncelebrovali biskupové Čech, Moravy a Slezska, se opět zúčastnil prezident České republiky. Samozřejmě nechyběl arcibiskup Jan Graubner, kardinál Dominik Duka, bývalá první dáma Livie Klausová a mnohé další tváři z nejvyšší politiky, první místopředsedkyně senátu Alena Gajdůšková, Miroslava Němcová, Karel Schwarzenberg nebo Miroslav Kalousek. Mši zakončilo předání řádů Cyrila a Metoděje. Jeden z nich získal i Jiří Pavlica. Pamětní medaile pak obdrželi spisovatel Miloš Doležal za knihu o Josefu Toufarovi nebo neúnavný texaský mecenáš Raymond Snockhouse. Organizátoři poutě už před jejím zahájením spekulovali o vysoké návštěvnosti. Očekávali zhruba 50 tisíc lidí. Jenom ze Slovinska je vypraveno třeba 40 autobusů poutníků, je do řada cyklopoutí, kteří cestují z různých míst Moravy, z Hostýna, jde velká pěší pouť na Velhrad. Podobně. Takže kromě těch individuálních návštěvníků je řada organizovaných poutí. Vím, že přijedou zástupci z Rakouska, ze Slovenska a z Polska. Předpoklad se naplnil a desítky tisíc lidí zavítají na Velhrad s největší pravděpodobností i v příštím roce.